Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 9.4.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. Nejdříve si dáme průlet koronavirovým světem. K dnešnímu dni celkem ověřených pozitivních případů je 1 511 104, zemřelo 88 338 lidí. V žebříčku na prvním místě jsou Spojené státy americké pozitivních 429 052, zemřelo 14 695 lidí. Druhé Španělsko 148 220 pozitivních, 14 792 lidí zemřelo. Třetí Itálie 139 422 pozitivně testovaných, 17 669 lidí zemřelo. Čtvrtá Francie 113 959 pozitivně testovaných, 10 887 lidí zemřelo. Páté Německo 113 296 pozitivně testovaných, 2349 lidí zemřelo. Šesté místo Čína 82 809 případů pozitivně testovaných, 3337 lidí zemřelo. Sedmé místo Irán 64 586 nakažených pozitivně testovaných, 3993 lidí zemřelo. Osmé místo Velká Británie 61 474 nakažených, 7111 lidí zemřelo. Deváté Turecko 38 226 nakažených, 812 lidí zemřelo. Na desátém místě je Belgie, nakažených 23 403 a 2240 lidí zemřelo. Česká republika je na 27. místě, takže jsme si trochu v tomto žebříčku polepšili. Počet ověřených nakažených lidí koronavirem je v současné chvíli evidovaných 5335 lidí. 104 lidí zemřelo a 243 se uzdravilo. Takže takový jenom lehký pohled do koronavirového světa. Roušky v Americe vyvolávají spory o tom, zda s rouškou vypadat jako zločinec nebo ne. Jsou prý rasistické, tvrdí černošská komunita. Otázkou tedy je, být či nebýt zdrav. Zůstáváme v USA, které vstupují do prognóz nejsmrtnějšího týdne. Donald Trump kritizuje WHO jako agenturu nespravedlivou vůči USA. Tedros, šéf WHO, naléhá na USA a Čínu, aby se čestně spojili v boji proti koronavirové pandemii poté, co Trump hrozil přezkoumáním financování ze strany Spojených států. Výkonná ředitelka projektu vládního dohledu si stěžuje na Donalda Trumpa, že bourá dohlížecí komunitu nad 2,2 bilionu dolarů čerpanými do americké ekonomiky. Trump odstranil z vedení rady na výdaje generálního inspektora Glenna Feina. Nancy Pelosiová nazvala odvolání odvetou proti nezávislým dozorcům, dohlížejícím na soulad se zákonem. Že by satisfakce za Russia Gate a impeachment odpálením Michaela Atkinsona, generálního inspektora zpravodajské skupiny, Trump se nechal slyšet, že bude osobně dohlížet na záchranný balíček s tím, že některá ustanovení o dohledu v zákoně vyvolávají obavy o ústavu a nemusí být dodržována. Demokrat Bernie Sanders odstupuje z kandidatury na prezidenta. Joe Biden jde do boje za demokraty.
Venezuela trpí nedostatkem benzínu, což hrozí humanitární krizí, protože lidé se nedostanou třeba ani k doktorovi. Doplácí tak na USA sankce uvalené na spolupracující firmy s Venezuelou. Barcelonští taxikáři z pákistánské komunity vozí zdarma španělské zdravotníky, poskytují bezdomovcům potravinové balíčky a ochranné pomůcky, které jejich rodiny vyrábí. Zůstáváme ve Španělsku. Španělská společnost Peris Costumes poskytla své ochranné oděvy, které byly použity ve světoznámých filmech a seriálech, nemocnicím a úřadům, které bojují s koronavirem. Pomoc je jedním z našich cílů a právě jsme to udělali. Víme, jak je vyrábět a začali jsme dělat roušky a všechno, co může pomoci, vysvětlil generální ředitel a majitel společnosti Peris Costumes Javier Toledo. Podíváme se na Slovensko. Pane premiére, schopte se, nebo to nechte někomu jinému. Matovič vytočil Pellegriniho a zazněla tvrdá slova. Místopředseda Národní rady Slovenské republiky Peter Pellegrini reagoval na obvinění premiéra Igora Matoviče, že v době, kdy byl premiérem, způsobil nákazu koronavirem v romských osadách. Novému předsedovi vlády Pellegrini během tiskové konference vzkázal, aby se zkusil schopit a přestal brečet. Premiér Igor Matovič pokračuje v útocích na expremiéra Petra Pellegriniho. Tvrdí, že on a ministrině Denisa Saková ze Smeru SD měli spáchat trestný čin související s ohrožováním veřejného zdraví, protože nenařídili povinnou karanténu Romům, kteří se vrátili ze zahraničí. Matovič tvrdí, že důsledkem toho je v současnosti výskyt koronaviru v romských osadách. Romové se vrátili v době Matovičovy vlády. Prý povinná státní karanténa pro všechny osoby vracející se ze zahraničí je platná od pondělí 6. dubna. Poslankyně parlamentu a ex-ministrině vnitra Denisa Saková na společné tiskové konferenci s Petrem Pellegrinim připomněla, že první návraty Romů na území Slovenska byly evidovány už 18. března. Jejich počet pak podle ní kulminoval až kolem 27. března, tedy v době, kdy už vládl současný kabinet. Kauza maršál Koněv. Ministerstvo zahraničí České republiky se vyslovilo k odstranění sochy sovětského maršála Ivana Stěpanoviče Koněva. Rezort v této souvislosti uvedl, že přesun sochy neporušuje žádnou z česko-ruských smluv. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář dokonce požádal diplomacii, ať se postaví proti návrhu na jeho stíhání. Pátek 3. dubna nechala městská část Prahy 6 v čele se starostou Ondřejem Kolářem z náměstí Interbrigády odstranit sochu sovětského maršála Stěpana Koněva. Na daný incident negativně reagoval spousta politiků a sám starosta posléze přiznal, že využil nouzový stav k přemístění sochy. Nyní se k věci vyjádřilo také České ministerstvo zahraničí. Podle rezortu ale nedošlo k žádnému porušení smluv, které má Česko s Ruskem uzavřeno. Již v minulosti česká diplomacie prohlásila, že pokud bude socha umístěna na důstojném místě, pak Česká republika dostojí svým závazkům z česko-ruské smlouvy o přátelských vztazích z roku 1996. Socha nyní zamířila do depozitáře a následně poputuje do Muzea paměti 20. století, jehož vybudování chystá hlavní město. Zmiňme také to, že Česko uzavřelo s Ruskem v roce 1999 také dohodu o vzájemném udržování válečných hrobů. Podle loňského vyjádření ministerstva obrany se ale tato dohoda nevztahuje na Koněvovu sochu, jelikož sovětský maršál nezahynul ve válce. Vědci zjistili pravděpodobný vrchol pandemie koronaviru. 4 ze 7 známých koronavirů způsobují sezónní epidemie analogické chřipky. K tomuto závěru dospěli vědci ze školy veřejného zdravotnictví Michiganské univerzity v USA, praví se ve zprávě pro tisk na portálu Medial Express.
Skutečnost, že k většině případů dochází v zimních měsících, může svědčit o termínu pravděpodobného vrcholu pandemie, míní autoři průzkumu. V roce 2010 začali vědci sledovat šíření 4 lidských koronavirů, které mají při nákaze slabé symptomy. Dnes vědci sledují také šíření SARS-CoV-2. Většina případů koronaviru byla zaznamenána v období od dubna do května nebo června, přitom vrchol byl zaznamenán v lednu nebo únoru. Jen 2,5% případů připadlo na období od června do října. Sezónní koronaviry souvisí s SARS-CoV-2, který způsobuje COVID-19, ale zatím není dost jasné, jestli se nový koronavirus zachová stejně, praví se ve zprávě Protisk. Ach, ti vědci, ti nám řekli hodně nového. Lékař promluvil o nebezpečí populárního způsobu dezinfekce. Mnozí považují chlorové vápno jako záruku čistoty a způsob dezinfekce, která má dnes velký význam. Problém spočívá v tom, že tato látka nejen zabíjí viry a bakterie, ale může uškodit i lidskému zdraví, sdělil Sputniku lékař a toxikolog Alexej Vodovozov. Všechny látky obsahující chlor skutečně dokážou zničit viry, přičemž nejen tento konkrétní, ale všechny ostatní. Ale jde o to, že v domácích podmínkách nedosáhneme koncentrace, jež bude mít jak protibakteriální, tak protivirovou aktivitu. Právě z tohoto důvodu doporučujeme používat doma jiné prostředky, jinak nebudou lidé mít co dýchat, řekl toxikolog. Chlorové vápno je silný dezinfekční prostředek, ale je také velmi toxický. Pracovat s ním je lepší v ochranné roušce, která nepropouští jedovaté výpary, a v ochranných rukavicích, které zabrání chemickým popáleninám. Jenže žádná bezpečnostní opatření vás neubrání před otravou bytu chlorem, což je nebezpečné pro zdraví. V normální situaci byste mohli jít na procházku, dokud se jed nevypaří, ale během karantény se to nesmí. Proto Alexej Vodovozov v rozhovoru pro Sputnik poradil použití v bytech jinými dezinfekčními prostředky. Kvůli pandemii koronaviru je čistota v bytech životně důležitá. Během karantény jsou lidé nuceni trávit doma víc času, než by si přáli. Když bude byt špinavý, bude to mít dodatečný negativní dopad na lidské zdraví. Takže vážení přátelé, ano, všude si všechno pěkně umyjte, ale žádné natírání vápnem, zvláště pak nehašeným. Podíváme se na čerpání zdrojů na vesmírných tělesech. Užitkové nerosty na měsíci jsou podobné těm na Zemi, a proto s vyčerpáváním těch zemských bude mít přístup státu k měsíčním zdrojům strategický význam, řekl v rozhovoru pro Sputnik vedoucí oddělení jaderné planetologie Ústavu pro kosmické výzkumy Ruské akademie věd Igor Mitrofanov. Prezident USA Donald Trump podepsal výnos, který potvrzuje právo Američanů na těžbu kosmických zdrojů, a nařídil, aby byly v průběhu 6 měsíců projednány patřičné dohody s jinými zeměmi. V dokumentu se praví, že vesmír je zákonodárně a fyzicky unikátní doménou lidské činnosti a že Spojené státy ho nepovažují za všeobecné dědictví. Ve výnosu se zdůrazňuje, že USA podporují kosmickou smlouvu z roku 1967, ale jsou proti dohodě z roku 1979 o činnosti států na měsíci a jiných nebeských tělesech, kterou zatím nepodepsalo ani 20 zemí. S rozvojem technologií se stávají vzácné prvky stále žádanějšími, proto v budoucnu bude přístup zemí k měsíčním zdrojům mít strategický význam, dodal vědec.
Němci se postavili za Nord Stream 2, většina Němců podporuje realizaci projektu plynovodu Nord Stream 2 a aktivizaci hospodářských vztahů s Ruskem, řekl novinářům výkonný ředitel Východního výboru pro německou ekonomiku Michael Harms. Většina Němců jednoznačně podporuje aktivizaci vztahů s Ruskou federací, uvedl Harms s odkazem na průzkumy veřejného mínění. Podle nich 55% účastníků studie podporuje tuto myšlenku, 28% se vyslovilo proti, 17% svůj názor nevyjádřilo. Drtivá většina, tedy 86%, vystoupila proti jednostranným americkým sankcím. 77% dotázaných vyslovilo podporu realizaci projektu Nord Stream 2. Průzkum byl proveden v období od 16. do 19. března letošního roku. Zúčastnilo se ho asi 1000 občanů Německa. Plynovod Nord Stream 2 předpokládá položení dvou větví plynovodu o celkové kapacitě 55 miliard kubíků ročně od pobřeží Ruska přes Baltské moře do Německa. Projekt realizuje společnost Nord Stream 2 AG s jediným akcionářem Gazpromem. Evropští partneři, britsko-nizozemská Royal Dutch Shell, rakouská ÖMV, francouzská ENGIE a německé společnosti Uniper a Wintershall, financují dohromady tento projekt na 50%, tedy každá částce 950 milionů eur, druhá polovina prostředků 4,75 miliardy eur připadá na Gazprom. Proti plynovodu Nord Stream 2 aktivně vystupují USA, které prosazují v Evropské unii vlastní zkapalněný zemní plyn, a také Ukrajina a řada evropských států. V prosinci USA na tento projekt uvalily sankce a požádali, aby společnosti, které potrubí kladou, okamžitě zastavily výstavbu. Švýcarská Alsys prakticky ihned oznámila pozastavení pokládky potrubí. Proti plynovodu také nedávno vystupovali němečtí ekologové. Německá ekologická společnost na konci března požadovala zastavení výstavby Nord Stream 2 zástupci organizace s odkazem na právní rozhodnutí Ústavu národního hospodářství a práva na Technické univerzitě v Berlíně tvrdili, že povolení k výstavbě plynovodu vyžaduje přezkoumání z hlediska ekologické bezpečnosti. Vážení přátelé, v další části se podíváme na komentář doktora Ivana Davida. Sněmovna schválila, že Česká národní banka pomůže bankám, ale nikoli státu, podnikům a občanům v boji s COVID krizí. Před časem jsem navrhoval, aby na pomoc občanům, podnikům a živnostníkům v boji s COVID-19 a jeho ekonomickými důsledky byly použity peníze, které jsou v České národní bance zaparkované od dob intervencí proti koruně. Tehdy bankovní rada, vedená guvernérem Miroslavem Singerem, vyrobila 2,5 bilionu korun, které použila na intervence proti vlastní měně. Nyní by tyto peníze bylo možno použít na boj s koronavirem a ekonomickou krizí, kterou vyvolal. Chtělo to v uvozovkách jen drobnost, změnu zákona o České národní bance, která by centrální bance umožňovala nakupovat státní dluhopisy. Premiér Andrej Babiš ji sliboval, nakonec ji však vláda ani nepředložila. Novela byla schválena tak, že Česká národní banka nebude moci pomoci ani vládě, ani podnikům. Peníze potečou do bank, pojišťoven a investičních a penzijních fondů. Ty si půjčí u Evropské centrální banky za úrok žádná celá 0,25%. Za půjčené peníze nakoupí český státní dluhopis úročený 1,25% a poté, kdy na tom vydělají pětinásobek, jej budou moci prodat České národní bance. Proč nemůže dát Česká národní banka peníze rovnou vládě,
se neptejte mě, ale premiéra Andreje Babiše. V článku si o tom můžete přečíst detaily, stejně jako srovnání, jak domácím podnikům a občanům pomáhá vláda Rakouska a ta česká. Vláda promrhala šanci na záchranu podniků a pracovních míst. Místo toho bude Česká národní banka v koronakrizi sanovat zahraniční banky a investiční fondy. Článek je z 9.4., tedy z dnešního dne, a napsal jej Martin Kunštek. Sněmovna dnes ve stavu legislativní nouze schválila balík zákonů na pomoc hospodářství v boji s důsledky koronakrize. To, co poslanci schválili, je příliš málo a příliš pozdě. Skutečně účinnou pomoc si vláda nebude moci dovolit poskytnout, protože se neodvážila prolomit ideologický předsudek zákonného zákazu měnového financování. 2,5 bilionu korun, které v České národní bance leží ladem, od dob intervencí proti koruně tedy vláda nebude moci využít. Podle schválené novely zákona o České národní bance potečou do bank, pojišťoven a investičních a penzijních fondů. Teprve od nich si větším úrokem bude moci půjčovat vláda cestou prodeje více úročených státních dluhopisů. Vláda si zaslouží pochvalu za poměrně rychlé uzavření hranic a vyhlášení karantény. Jen díky těmto opatřením to u nás nevypadá jako v Itálii, kde z velkých měst odváží kolony vojenských nákladňáků mrtvoly do jiných míst, protože krematoria nestíhají. Z 5 000 prokazatelně nakažených COVID-19 jich u nás zatím zemřelo 100. Koronavirem se během času nakazilo zřejmě více lidí, ale nebyli diagnostikováni. Na rozdíl od Německa a Rakouska, kde mají mnohem větší zdravotnické kapacity, jsou u nás testováni pouze lidi s příznaky vážného průběhu choroby. Rychlé vyhlášení plošné karantény naší vládou zabránilo zhroucení zdravotnického systému. U nás máme v přepočtu na 100 000 obyvatel jen 11 lůžek na jednotkách intenzivní péče, tedy JIP. Itálie jich má na 100 000 obyvatel 12 a ukázalo se, že to zdaleka nestačí. Ještě nedávno umíralo v Itálii více než 1 000 lidí denně jen proto, že pro ně v nemocnicích není dost umělých plicních ventilátorů a přístrojů na mimotělní okysličení krve. Tyto přístroje, které jsou na JIP, jsou spolu s protivirovými léky, jichž je také nedostatek, tím, co zachraňuje životy. Časným vyhlášením celostátní karantény se podařilo zabránit masivnímu šíření koronaviru. Ty, kteří přesto se nakazili, dokázali naše omezené zdravotnické kapacity naštěstí zvládnout. Vláda v nouzi správně použila jediný nástroj, který měla v dispozici. Řada lidí nyní diskutuje, zda je další pokračování karantény ekonomicky únosné. Kritici vlády právem poukazují na to, že malé firmy a zejména živnostníci, kteří mají zavřené provozovny, se dostávají do situace, která je pro ně likvidační. Ekonomové se dohadují, jestli ztráty na hrubém domácím produktu, tedy HDP, jsou již na 10 nebo 15% a kolik budou, pokud karanténa bude pokračovat. Vláda během karantény avizovala řadu ekonomických opatření k záchraně podniků od nízkoúročené půjčky ze státních finančních institucí jako Českomoravská záruční a rozvojová banka, Česká exportní banka a exportní a garanční pojišťovací společnost přes dotace až po výplaty ošetřovného pro zaměstnance a živnostníky. Příliš málo. Ve srovnání se sousedním Rakouskem vláda vlastnímu obyvatelstvu pomáhá málo. U nás mají nárok na ošetřovné lidé, kteří jsou doma na vládou vyhlášené karanténě. Zatím jej dostávají pouze zaměstnanci, a to ve výši 60% platu. V sousedním Rakousku zaměstnanci v karanténě dostávají 100% platu. Prvních 14 dní jim je měl platit zaměstnavatel, poté by výplatu převzala státní sociální pojišťovna. Rakouská vláda kancléře Sebastiana Kurze však hned druhý den karantény rozhodla, že peníze bude
podnikům v plné části refundovat. Nárok na podporu v podobě ošetřovného však v Rakousku mají i živnostníci od prvního dne karantény. Jen díky tomu mají v Rakousku za březen méně bankrotů než ve stejném měsíci loňského roku. U nás se vzorné provádění karantény podařilo zavést jen díky tomu, že většina lidí uvěřila fámám vycházejícím z nejasných vyjádření vlády, z nichž si lidé odvozovali, že vláda bude kompenzovat ztráty i živnostníkům. Rakouská vláda živnostníkům od začátku pomohla tím, že navíc nařízením vlády zastavila až do konce koronakrize splatnost nájmu. Ze zavřených provozoven tedy živnostník nemusí platit nájem. Ten je přitom u nás ve velkých městech často největší nákladovou položkou, která hrozí nuceně zavřené provozy zbankrotovat. Příliš pozdě. V Rakousku proudí k lidem a k firmám peníze od státu hned od počátku karantény. Díky tomu nedošlo u našeho jižního souseda k masivnímu propouštění. U nás řada malých firem své zaměstnance raději odeslala na úřady práce, aby jim nemuseli platit první dva týdny ošetřovného. Naše sněmovna schválila včera zákon, kterým se výplata ošetřovného rozšiřuje i na živnostníky. OSVČ na něj však začnou mít nárok až od května, i když jsou jejich provozovny zavřené podle rozhodnutí vlády již od poloviny března. Pro srovnání, německá vláda s vyhlášením karantény dlouho váhala. U závěra byla vyhlášena až 23. března 2020, poté, kdy byla dána do karantény spolková kancléřka Angela Merkelová. Ještě ten den však spolková vláda schválila takzvaný pomocný balík. V něm spolková vláda rozhodla ihned poslat podnikům 156 miliard eur a pro všechny podniky vydala státní záruky v neomezené výši. Den poté Bundestag schválil návrh zákona o dočasném zákazu bankrotů a propouštění během koronakrize. Vláda zvláštním zákonem dostala právo přes státní banku Kreditanstalt für Wiederaufbau napumpovat do ekonomiky dalších 600 miliard eur. Za tímto účelem byl dočasně zneplatněn dodatek k základnímu zákonu, tedy německé ústavě, zvaný dluhová brzda, který přikazuje udržovat vyrovnaný rozpočet. Další den byla sada zákonů schválena spolkovou radou, což je horní komora německého federálního parlamentu. Od 25. března 2020 spolková vláda peníze firmám a lidem skutečně posílá. Proč naše vláda tak dlouho otálela s předložením zákonů, které jí umožní firmám a lidem aspoň trochu pomoci, je otázka, na kterou mohou odpovědět pouze ministři, pokud budou chtít a mít odvahu. A o tom si netroufám spekulovat. Dovolím si však upozornit na rozdíl v zákonech, který Rakousku umožnil rychlou reakci. Jak se v nouzi financují vyspělé země? Rakouská národní banka je akciovou společností, jejímž jediným vlastníkem je spolková vláda. Akcionářská práva vykonává ministerstvo financí podle zákona o ENB nelze prodat ani částečně. Zákon ji ukládá pečovat o stabilitu měny a podporovat hospodářský růst a zaměstnanost. O míře nezávislosti, jakou u nás požívá Česká národní banka, nelze v Rakousku vůbec mluvit. Jejich guvernér je jmenován prezidentem se souhlasem dolní komory parlamentu. Ministr financí nemůže guvernéra odvolat. Tento požadavek na zvýšení nezávislosti byl do zákona zapracován kvůli vstupu Rakouska do Evropské unie. Může jej však úkolovat. Hned první den karantény rakouský ministr financí Gernot Blümel nařídil guvernérovi o ENB, že centrální banka musí vykoupit nové vládní dluhopisy za 40 miliard eur. Tím vláda získala rychle levné peníze na pomoc podnikům lidem.
Rakousko šlo až na hranu limitu, který jí pro měnové financování povoluje tamní zákon. Vláda současně uložila guvernérovi ONB Robertu Holzmannovi, aby dohodl s ostatními guvernéry mnohem větší program, který by provedla Evropská centrální banka. Protože potřebu okamžité peněžní pomoci během COVID krize měly všechny vlády zemí eurozóny, podařilo se výboru guvernérů ECB přimět prezidentku Lagardeovou k odkupu vládních dluhopisů za 750 miliard eur s úročením 0,01%. Všichni ostatní poprvé v historii přehlasovali Německo, jehož prezident Bundesbank Jens Weidmann byl proti měnovému financování. Byl však přehlasován. Vlády zemí eurozóny tak získaly rychle přístup k dodatečným penězům na boj s koronavirem a podporu podniků a občanů. Proto si mohou v uvozovkách dovolit se dodnes handrkovat o to, jestli na další pomoc vládám vydají společný eurodluhopis, nebo jestli si každá vláda bude muset vydat svoje dluhopisy s různou mírou úročení. Zásadní rozdíl v právu, který většině západoevropských zemí umožnil rychlou reakci, je v tom, že jejich centrální banky nemají v zákoně úplný zákaz měnového financování. Jeho použití je možné pouze v nouzových případech, jako jsou velké přírodní katastrofy nebo pandemie. Co je měnové financování? V našem zákoně o České národní bance je v paragrafu 34a měnové financování naprosto vyloučeno. Měnové financování je nákup státních dluhopisů centrální bankou za minimální nebo žádný úrok. V praxi bývalo spojené s tím, že dluhopisy v evidenci banky byly později v uvozovkách odepsány. V některých zemích byla tato praxe zákonem zakázána, protože může vést k inflaci. V Jižní Americe si státy takto tiskly peníze každý rok, což skutečně k inflaci vedlo. Použití peněz, které v České národní bance leží od doby intervence na pomoc hospodářství během koronakrize, by žádnou inflaci nevyvolalo. Ke zvýšení cen docházelo během doby, kdy Česká národní banka uměle srážela hodnotu koruny, zdražovala tím dovozy. Od ropy přes součástky do montoven až po dovážené hotové zboží. K inflaci dochází, pokud na trhu klesne objem zboží a zůstane stejné nebo větší množství peněz, nebo pokud při stejném objemu zboží jde na trh více peněz. Jenže omezení nabídky zboží u nás nyní aktuálně nehrozí. Nejsme uzavřenou ekonomikou, spousta zboží k nám volně proudí z dovozu. Nyní by šlo pouze o to peníze použít pro pomoc podnikům a občanům. Obecně není dobré tisknout peníze k financování deficitu veřejných financí. Stejně tak ale není dobré tisknout peníze a nalévat je do bank k jejich sanaci poté, kdy peníze v uvozovkách prohrály na burze. To první zákon v mnoha zemích zakazuje, včetně České republiky, to druhé nikoli. Odborně se to nazývá kvantitativní uvolňování a US centrální banka Fed jej provozuje tak intenzivně, že už jim stihla vyvolat dvě hospodářské krize. První po prasknutí bubliny akciových trhů Nasdaq v roce 1999 a druhou při prasknutí bubliny hypoteční krize 2008. Obě bubliny vytvořil Fed. Proč to u nás nejde? Naše centrální banka nesmí kupovat státní dluhopisy ani v tak krizové situaci, jako je pandemie. Vláda musí dluhopisy rozprodat na finančních trzích za běžný úrok. Dluhopisy, které ministerstvo financí prodávalo během koronakrize, jsou úročeny průměrně za 1,25%. České národní bance přitom leží ladem obří balík peněz. Kvůli intervencím proti koruně
bývalá bankovní rada vedená bývalým guvernérem Miroslavem Singerem vyrobila 2,5 bilionu korun. Za ně nakoupila eura a dolary, které tam nyní leží zaparkované. Pokud by náš zákon o České národní bance byl upraven tak, aby centrální banka mohla v mimořádné situaci vládní dluhopisy nakupovat, bylo by možné část těchto peněz ihned použít. Premiér Andrej Babiš před časem avizoval novelu zákona o České národní bance, která by to umožnila, jenže vláda nakonec takový návrh do sněmovny nepředložila. Místo toho do novely, kterou včera schválila sněmovna, napsala, že Česká národní banka může neomezeně obchodovat na kapitálových trzích. Může tedy dluhopisy, včetně státních, nakupovat od bank, pojišťoven a penzijních a investičních fondů. V praxi tedy Česká národní banka nebude moci pomoci vládě financovat boj proti koronaviru nebo akce na oživení ekonomiky po koronakrizi. Bude však moci neomezeně sanovat banky a finanční instituce, do nynějška nesměla obchodovat s pojišťovnami, penzijními a investičními fondy. Schválená novela zákona jí to umožňuje. Další vysávání peněz z České republiky. Co z toho bude v praxi? Západní banky si půjčí peníze u ECB za žádná cela 25% za tyto peníze nakoupí český dluhopis úročený 1,25%. Vydělají na tom pětinásobek. A kdyby jim náhodou teklo do bod a hrozily jim finanční problémy, při nichž by museli rozprodávat aktiva, tak od nich ten dluhopis koupí za plnou cenu, včetně úroků, naše Česká národní banka. České peníze tedy ve velkém budou odtékat do západních bank, pojišťoven a investičních a penzijních fondů. Tolik celý článek od Martina Kunšteka. Vážení a milí posluchači, to byl poslední příspěvek dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Loučíme se s vámi, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.